ty furt nevím. Jaký vzpomínky? Ne. Dík. Čau. Dík zase. Ty dva. Dík zase. Hezký. Tak to mi odpadí. To už přijde. To nevidím. Já je vidím. Nevím, co budeme je klákat pusa. Jo, a pusu! Tam to vzák! Až budou tady. To nejde vidět. To ne. Hej, babičko! Kam jde? Ale, že ona to ukáže. Její mámě, nebo si bude žalovat. Ty se bojíš? Budeš něco chtít, jo? Tak klidně jdi někam, kam chceš. Děda prdá! Hej, bráško, pojď sem! Kámo, pojď, bro! Hej, kámo,